Tak já bych tedy trošku školomecky a trošku zjednodušeně, kdyby to nevadilo, vám vysvětlil to, co jakoby jsem pochopil po 10 letech, je nejsložitější pro veřejnost a i je to tedy impozantní, když pak vidíte ten prostorový kolaps na videu, je to, jak příčiny toho prostorového kolapsu. A je tedy pravda, že vlastně nikde dobře doložený ten prostorový kolaps není takhle, jak je to na těch World Trade centrech, protože prostě tam bylo řádově 300 kamer amatérských a potom byly ty videa vyhodnoceny. Takže to je zatímco při zemětřeseních anebo při nějakých požárech ty záznamy jsou takové neúplné, nejasné. Takže když mám ocelobetonový skelet, tak má sloupy, stužidla a pak má stropy. Ty stropy jsou tvořeny trapézovými plechy, potom tedy nosníky, průvlaky stropnicemi, pak trapézovými plechy a na těch plechách je tedy výstuž a potom je ten strop zabetonován. Tak on je ve své rovině velice tuhý. Já jsem ocelář, tak tady mám tedy klasický ocelobetonový skelet. Když je ale betonový, tak se to příliš mnoho neliší. Většina těch současných betonových budov má ocelobetonové sloupy a má betonové stropy. Takže tam velký jakoby rozdíl není. Takže máme konstrukci a teď, když v ní je nějaký jako prostorový kolap, prostorový požár, a tak máme vystaveny tomu požáru nosníky, nebo máme vystaveny další kritické místo jsou přípoje a další kritické místo jsou sloupy. Tak to není nic nějak jako zas tak překvapivého nebo zajímavého, ale když si rozmyslíme tady tu jednoduchou otázku, tak prostě můžeme se nám porušit nosník v tom patrovém skeletu. V podstatě ten nosník nebo ta ocelobetonová nebo betonová deska, když se poruší, tak to vede jenom k porušení celistvosti požárního úseku a rozšíření požáru do dalšího podlaží. Ale těžko prostě to vede k nějakému opravdu zřícení té budovy. Tak ta deska, když se porušuje, tak se napřed poruší tady v tom jakoby kratším rozpětí a potom její kolaps nastane, když se poruší v tom delším rozpětí. A to učíme. Je celkem na snadě a je známé také ze zemětřesení, že nejcitlivější na kolaps budovy jsou sloupy. Je to na snadě. Když jsou sloupy vystaveny zahřívání při zvýšené teplotě při požáru, tak může dojít tedy k snížení jejich únosnosti, k boulení a jak máme tu tuhou desku nad tím vodorovně tuhou, tak dojde k výraznému přerozdělení vnitřních sil v těch sloupech. Takže jak ty sloupy jinak působí, tak je tady první riziko, že ty sloupy, které byly tlačené, jsou v tahu. Na to my navrhujeme přípoje v ocelových konstrukcích a je to trochu choulostivé pro betonové konstrukce, pro betonové sloupy, které bývají monolitické, ale když nejsou, tak nemusí být nutně schopny přenášet tahy, které tam jakoby nemají vůbec z logiky normálního
zatížení gravitačního, co dělat. No, potom, když ty sloupy se rozšíří požár a když jsou vystaveny dalšímu zahřívání, tak může dojít tady k tomu zkrácení podlaží. To je doloženo, asi znáte fotografie ze zemětřesení, kde podobný jev může nastat a vlastně zvláště teda betonové budovy se zkrátí o jedno, o dvě podlaží. Ale nenastane ještě prostorový kolaps, nastane pořád jenom dílčí zřícení. No, to prostorové pohušení nastane spíš v tom, nebo je modelováno a doloženo tím, když se nám šíří požár ve svislém směru. A když se šíří požár ve svislém směru, když se z jednoho patra rozšíří do druhého, tak se nám tedy vystaví požáru ty jednotlivé stropy. Ty stropy se napřed natahují, potom se zkracují, jak se prohýbají a může tedy dojít k zvýšení spěrné délky, k protažení velkému těch sloupů a ty sloupy také jsou vystaveny ohřevu a celkem logické je, a ta budova je na to. Dobrý den, tak jsem rád, že jste tady. A takže ty sloupy jsou vystaveny tomu a může dojít k prostorovému zřícení. Ale to klasické je porušení styčníku. Čili když mám v tom ocelobetonovém skeletu styčníky, tak když je vystaven ta konstrukce požáru, tak napřed se roztahuje a potom se ta konstrukce začne prohýbat a ten styčník napřed je ten namáhán tlakem, potom je namáhán tahem. A ten tah je prostě přenášen tím ohybem toho sloupu, jeho ohybovou tuhostí po určitou dobu. A teď záleží na tom, jestli vyhoví ten styčník na vodorovnou sílu. Naši otcové používali v ocelových konstrukcích teda dva šrouby M16, to je taková dobrá inženýrská praxe. Dva šrouby M16 byly také v tom Trade Centru 1 a Trade Centru 2, páč bylo navrženo dobrou inženýrskou praxí Holanďana, který prostě měl stejné zvyky, jako mají jako čeští oceláři. No, problém je ta volná délka sloupu, která se zvětšuje. Ten sloup se také mu zvětšuje imperfekce. No a nepříjemnost je v tom, že ten sloup, tak jak vidíte tady, to podlaží, jak spadne na další podlaží, tak je celkem na snadě, že ten sloup dojde mu k výrazný zvýšení té vzpěrné délky. A to je přesně ta situace, kde nastane to prostorové zřícení. Čili toto je pro budovu, která má tuhé stropy, vlastně jediná možnost, aby se jí podtrhly nohy. Ona nemůže se překlopit, pak byste potřebovali energii na to, abyste ji prostě překlopili, potřebovali byste ji jakoby zvednout těžiště, ale můžete ji teda potrhnout ty nožičky. A potrhnout nohy se dostane tímhle. Čili tohle je jako zaručený způsob, jak kromě porušení teda těch sloupů, tak skoro zaručený způsob je porušení těch styčníků, ke kterému může dojít při tom prostorovém, při tom požáru. Takže tohle bylo jakoby náhradní. Teď bych tady přivítal pana architekta. Tak. A já jsem nechal... Tak za prvý děkuju, že jste si udělali čas. Určitě toho máte hodně, studování a tak dále. Omlouvám se za zpoždění. Dneska jsem měl takový den, kdy se všude čekalo.
v bance na dálnici, takže takový čekací den. Ale teď už jsme spolu. Já jsem nechal první slide schválně pro vás, aby to byl takový jako retro slide z roku 2003, takže je 13 let starý. Bylo to na škole, kde jsem kdysi studoval, Munson William Proctor Institute. Ale dál jsem aktualizoval tu PowerPointovou prezentaci. Protože vy jste nyní audience, tak aby to bylo něco, co by bylo spíše pro vás, ne pro umělce, protože Munson William Proctor Institute byla škola umění v New Yorku. Takže možná asi začneme. A tady hned první slide. 11. září, když jsem vlastně dorazil do World Trade Center, což už bylo vlastně, už nebylo World Trade Center, už tam byly jenom trosky, tak jsem mezi těmi, v tom prachu jsem našel tuhle propustku. A ta je vlastně přímo z toho dne, je tam vidět razítko. A bohužel někdo to už, nebo bohudík, nevyplnil jméno. A to znamená, že tam třeba nedorazili a díky tomu přežili. Začnu historicky, chronologicky, jak jsem vlastně se dostal k 11. září a k tomu, co jsem tam dělal a proč jsem tam dělal. Já jsem studoval stavební průmyslovku v Plzni. Někteří z vás asi jsou tady taky z Plzně. Jo? Zvedněte ruku, tamhle jeden. Je hodně, no to je super, les rukou. Tak zdravím plzeňácí. Takže asi možná pan Mašek, že jo, ten tam ještě je, no. A měli jsme výborný učitele, to můžu potvrdit. Já jsem teda studoval průmyslovku, ve třetím ročníku, po třetím ročníku jsme emigrovali. A to bylo z toho důvodu, protože jsme tušili, že kdybych dodělal školu, kdybych vlastně měl maturitu, tak už asi komunisti by nás nepustili. Jo, tehdy byla jiná doba, byl jiný režim a to, že člověk chtěl vycestovat třeba jenom do Jugoslávie, dnešní Chorvatsko, tak na to byla spousta papírů potřebná. Museli jste mít cestovní doložku, museli jste mít povolení od učitelů, povolení od sousedů. Jo, i sousedé se vyjadřovali k tomu, jestli jste důvěryhodná osoba, a jestli můžete vycestovat k blbýmu moři v Jugoslávii. Takže jsme zvolili cestu po třetím ročníku. My jsme teda chtěli emigrovat už v roce 85, to znamená po prváku, ale tehdy jsem vlastně poznal poprvé děvčata, protože jsme začali chodit do tanečních, takže jsem řekl mamince, hele, ještě musíme počkat s tou emigrací. Já teďka jsem poznal pár hezkých holek a byla by to škoda teďka odjet. Takže v roce 87 se nám to podařilo. Bylo to vlastně plán mojí maminky, můj a ještě teta o tom věděla. Ale jinak nikdo. Nevěděl o tom táta, naši byli rozvedený, nevěděl o tom sestra, který bylo tehdy 10 let, protože ta by se prokecla určitě, jo, na základce. A soudružka učitelka, její učitelka třídní, která byla velice pilná, a agilní komunistka, tak by to nahlásila orgánům a už bychom se nikam nepodívali. Takže to byl tajný plán, ale zpátky teda k tomu studiu na stavárně. To bylo v Plzni. Když jsme po dvou letech v Rakousku, kde jsme byli uprchlíci, byl jsem v Traiskirchen, uprchlickém táboře, tak jsme přišli do Ameriky a tam jsem začal studovat nejdřív umění, takže proto to Munson William Proctor Institute. Ale nakonec jsem se dostal zpátky k architektuře, ke stavařině, takže jsem z té Munson William Proctor přestoupil na školu v New Yorku, přímo na Manhattanu, Cooper Union. Někteří z vás, pokud tak vy už máte vlastně vysokoškolský vzdělání rozjetý, tak to asi nedává smysl, ale třeba vaši mladší sourozenci, kdyby uvažovali o studiu v New Yorku, tak doporučuji Cooper Union. Je to vlastně jediná soukromá škola, která je zdarma. Tam se neplatí žádný stipendium, jo, není tam žádný, je to vlastně full scholarship, jak se říká. Mají tam dobrou školu architektury
A tam jsem měl výborného profesora Israel Seinok. On byl Kubánec původem, emigroval v roce 59, když Castro, který teďka zrovna zemřel, když udělal revoluci na Kubě. A Israel studoval stavařinu, to byla škola vlastně Oskara Niemeyera. Toho jste určitě studovali, slyšeli, jo, o jeho stavbách. A Oskar Niemeyer propagoval železobetonové konstrukce, výškový. A v New Yorku do 50. let se stavily mrakodrapy klecovou konstrukcí, jo, steel frame structure. A teprve od těch konce 50. let, začátkem 60. a na této vlně vlastně přišel i Israel Seinok z té Kuby, tak se začaly stavit výškové budovy na železobeton. Tak já používám výraz železobeton, vy říkáte ocelobeton teďka už, jo? Tak no, železobeton, rozumějte ocelobeton. A tyto stavby vlastně urychlil se ten systém té výstavby a v New Yorku je velice důležitý čas, časou peníze, pozemek taky samozřejmě a to vlastně změnilo tu typologii stavby z té steel frame, ocelové konstrukce, klecové na ocelobetonovou konstrukci. Takže studium na Cupertino jsem završil po 5 letech, stal jsem se architektem, ale byl jsem frustrovaný architekt, protože mě iritovalo, třeba moji spolužáci, oni třeba navrhli dům a ten dům neměl záchod. Jo, a bylo to v 5. ročníku, thesis, a to bylo velice typický. Prostě nepraktický architekti, který navrhnou dům pro básníka, ale ten básník nechodí na záchod. Takže to bylo asi, možná to pochytili někdy ve filmech. Ve filmech taky nikdy nevidíte, jak ten, jo, dotyčný hrdina jde na záchod nebo dělá takový ty věci, které my normálně dělat musíme. Takže na základě toho jsem oslovil Israel Seinoka, který měl velkou firmu. Ta firma dodnes existuje, jmenuje se to WSP Cantor Seinok. Zaměstnává asi 40 tisíc statiků po celém světě a je zodpovědná za většinu výškových budov nejenom na Manhattanu, ale i po celém světě. Takže oni například dělali WTC 7, tu sedmičku novou, která se stavila v roce 2006. Takže jsem oslovil Izraela a on řekl, jo, velice rád, já potřebuji architekty, mám tady jenom stavaře, statiky a to jsou většinou nudní lidi, takže potřebuju to trošku oživit, tak jo, pojď mezi nás. A samozřejmě, že já jsem neznal vůbec nic, jo, po 4 letech v jeho structures, hodinách, tak jsem se něco naučil a nebylo to to samé, co uměli ti statici, kteří už pracovali v jeho kanceláři. A takže jsem začal pracovat jako inspector. A vlastně měl jsem vždycky sadu výkresů a kontroloval jsem, že to, co se staví, je přesně podle našich plánů, podle našich výkresů. Takže výstuž, kontroloval jsem beton, dělali jsme zkoušky, a, jo, ty kužely a musel jsem kontrolovat míchačky, která míchačka v kolik hodin přijela, aby v ten moment, kdy začala lít z toho, tomu se říká bucket, jo, jakoby kýbl, ten dvoutunový, tak že neuběhlo víc jak 40 minut, jo, to znamená, že se z toho betonu nezačala stávat to, co mu jsme říkali, meatball soup, jo, že vlastně příliš mnoho vody a ten beton se srážel do hroudek a samozřejmě ztrácel tu pevnost, kterou měl mít. Takže můj první projekt byl v Battery Park City. To bylo 98, ne, to nebyl první projekt, já jsem gradoval 97, takže to byl asi druhý projekt. Ale tady vidíte vzadu dvě věže, World Trade Center. A je to v Battery Park City, je hned vlastně na západ od World Trade Center, tady před námi ještě World Financial Center. Ty budovy asi znáte z těch pohledů, jak jste studovali s panem profesorem Valdem.
A tohle je budova, vlastně moje první výšková, bylo to Tribeca Point, ta tam stojí dodnes, je to na konci Chambers Street a West Street. Takže to byl můj první projekt. Tady stojím a to už je vlastně střecha té budovy, tady vidíte výstuž pro parapet, jo, parapetní stěnu. A vzadu jsou vidět ty věže. Takže ač jsme byli ve 41. patře, tak pořád jsme, jo, nedosáhli ani na paty těch věží, které měly 110 pater. Tak, 11. září byl krásný den, bylo to úterý, vlastně den předtím byl Monday Night Football, v Americe to je svátost, každý chlap musí se dívat na fotbal, americký fotbal. A zároveň byl první školní rok pro děti, který chodili do školky, škol. Takže bylo to věc takový pomalý úterý. Krásný den, bylo asi 23 stupňů. A já jsem taky si trošku přispal, ať jsme měli kontrolní den. Tak jsem rychle skočil do taxíku a jel jsem do Brooklynu. Downtown Brooklyn, tam jsme stavili v té době budovu courthouse, soudu, federálního soudu. A díky tomu, tím, že to byla federální budova, federální projekt, tak jsem měl speciální jakoby vizačku s fotografií. Bylo tam napsáno GSA, což později se ukázalo, že pomohlo i v tom, jak jsem se dostal vlastně do epicentra toho World Trade Center a těch záchranářských prací. Takže 11. září jsem byl ráno na kontrolním dnu. Byli jsme tam se subdodavateli a pracoval jsem jako projektový manažer už. A klasický kontrolní den, kdy jsme říkali, co se děje, proč nejste v pátém patře. A oni měli nějaký výmluvy, že nešel výtah nebo nepřišla nějaká dodávka. Takže náš mistr Charlie tak je hodně silně a sprdnul, jak to má být na stavbě. A najednou se ale rozlí ty dveře. Takhle, pár minut předtím jsem dostal SMSku, nebo to byl telefonát. SMSky nějak moc ještě nefungovaly. Tak zavolala mě známá, že letadlo naletělo do jedné z věží. A že to byl asi nějaká nehoda, protože třeba měl infarkt. A že to byla asi nějaká malá sesna, která naletěla do severní věže. Tak jsem říkal, zavolám tě později, jo, teď máme kontrolní den. A asi po 15 minutách se rozlítly dveře. Charlie teda odešel a pak se vrátil, úplně vykulený v oči, a on byl mariňák. A v Americe mariňáci jsou docela takový ostrý hoši. On se říká, jednou mariňák, vždycky mariňák, slouží, myslím, 4 roky. A nikdy jsem neviděl jeho ztratit jako jeho rovnováhu, jo, jeho cool. A teďka poprvé vidím, jak má na tváři výraz strachu a říká, všichni ven, tohle je federální budova. Já jsem viděl druhý letadlo, jak naletělo do druhé věže. A takže musíme evakuovat, jo, tohle už není náhoda, tady je, to je act of war, jo, je to vlastně napadení Ameriky. A já vás musím odsud dostat ven, protože můžeme být další target, jo, cíl. Takže jsme vyšli ven a díváme se, že vlastně opravdu obě dvě věže hoří a jo, nikomu to nedochází, nechápeme, co se děje, pouštíme si rádia, venku stojí auta, tak lidi pouští rádio na hlas a lidi brečí, protože jo, manžel tam pracuje, bratranec tam pracuje a najednou slyšíme, že a Pentagon, jedno letadlo naletělo do Pentagonu a v ten moment je nám jasný, že to není sranda, že se opravdu jsme ve válečném konfliktu, ale ještě nevíme s kým. A zpátky už jsme se vrátit nemohli, tak jsem se rozhodl, že nejdřív jsem se zastavil u Red Cross, tam byl takový centrum, nabídnul jsem jim, umím různý řeči, kromě angličtiny, tak můžu překládat, protože jsme v ten moment si mysleli, že tam bude spousta lidí zraněných, tisíce lidí zraněných. A opak byl nakonec pravdou.
A oni řekli, dobrý, zaznamenáme si vaše číslo a zavoláme vám, když vás budeme potřebovat. A v ten moment jsem se rozhodl vzít si přilbu, baterku, přenosný rádio a jít přes, to je Brooklynský most, jít vlastně k World Trade Center a chtěl jsem varovat ty záchranáře, ty first responders, ty, co tam jeli jako první, hasiči. A to z toho důvodu, že v roce 1993, 8 let dřív, tak tehdy jsem chodil s jednou krásnou dominikánkou a ona pracovala ve stým patře World Trade Center, té severní věže. A já jsem byl už v ateliéru, architekturu jsem studoval a ona mi volala, že je všude kouř a zmatek a že musí evakuovat a držet se za ruku a jít po těch schodech, těch 100 pater dolů. Tak si mi řekl, dobrý, já si pro tebe přijdu, setkáme se na severní straně té severní věže, jo, u West Street. A šel jsem jí tam naproti a viděl jsem, jak tam zaparkovali všechny ty hasičské vozy a záchranáři, i helikoptéra tam přistála hned na tu ulici. A, takže tohle se mi promítlo v tom roce 2001. Říkal jsem si, oni udělají zrovna to samé. Oni už vlastně to mají nacvičený. A v tom roce 1993, tak tom asi víte, že tam byl první útok na World Trade Center. Tam nějaký ten Mohamedán tam najel s výbušninami a nechal se odpálit. Takže jsem jí šel naproti, no a viděl jsem to tam. Najednou si říkám, jo, oni udělají to samý, ale tentokrát to bude jiný. Něco na ně spadne. Já jsem nevěděl, že ty budovy se zřítí tak, jak se zřítily. Nádherně v podstatě. Ale viděl jsem, že tam bude, jo, nějaká paseka dole. A když jsem byl uprostřed mostu, tak první budova začala padat. Proti mně šly tisíce lidí, takže to neviděli. A zvuk, jak se šíří pomaly než světlo, tak jsem viděl tu budovu, jak se najednou mizí přede mnou. A teprve asi po pár sekundách nám došel ten zvuk, ten hromot. Takže lidi začali panikařit a utíkat. A já jsem ten moment dostal taky strach, protože jsem slyšel v rádiu, že ještě asi 8 letadel ve vzduchu a budou útočit na mosty a tunely. Tak jsem se otočil, šel jsem zpátky a když jsem se dozvěděl vlastně z rádia, že to byly F-16, tak jsem se vrátil a šel jsem zpátky k Manhattanu. A v ten moment tam stála teda už jenom jedna věž. A když jsem došel k City Hall, budově radnice, tak spadla druhá věž. A v ten moment ohromný mrak mě zavalil a jo, to už bylo po všem. No a druhý den teda jsem se vrátil zpátky na naší stavbu. Stavba byla zavřená, celý Manhattan, jo, celý New York byl zavřený. A říkali jsme si, jo, co budeme dělat. Tak jsme asi 6 lidí se řeklo, budeme tam pomáhat odklízet trosky. Jo, protože už jsme viděli v televizi večer, že stavební dělníci tam chodí, jeřáby tam přijíždějí. Byla taková ad hoc, jeho neorganizovaná akce a vlastně dobrovolnická ze začátku, než tam přijela FEMA, Federal Emergency Management Agency. Takže to byl, měl jsem sebou i foťák, takže jsem i fotil. A to jsou vlastně snímky z toho druhého rána, ze středy 12. září. A když jsme vystoupili z toho auta, jo, jak jsme se tam vlastně i dostali. Ta naše budova byla hned vedle Brooklynského mostu, Brooklynu, a policie tam hlídala ten most, nikdo nesměl do Manhattanu, ale já jsem jim řekl, jo, my tam jdeme pomáhat, puste nás, tak oni řekli, dobrý, nastupte si do Antonu našeho a odvezli nás tam přímo na místo. Takže teď jsme vystoupili z toho Antonu a vidíme ty hadice, jo, jak se tam kroutí, tam bylo skoro až po kolena, jo, místy vody a bahna jak celou noc tam na to a hasiči a lili vodu. A teď podcházíme pod z Albany Street na West Street, takže vlastně teď se před náma otvírá ta skáza celá. To jsou, jo, moji kamarádi z té firmy J. Jones Construction, kde jsem tedy pracoval. A tady už vlastně vidíte, tady se díváme na sever, to je West Street,
Takže tady vidíte zbytky a World Trade Center 3, což je ten Marriott Hotel, myslím, že to byl, ne? Mezi těmi dvěmi věžemi. A tady jsou vidět zbytky té jižní věže, dvojky. A... Takže ty první grapplers, jak se jim říká, tak ty už byly na místě. A, takže taková ta první úklidová práce začala vlastně už přes noc, z 11. na 12. Tady vidíte zborcený pedestrian bridge. To je vlastně pěší most, který spojoval World Financial Center s tím World Trade Center. A tady naproti vidíte budovu Verizon a hned vedle ní stála sedmička. Jo, ta vlastně odpoledne 11. září taky se zřítila. Tady vzadu je vidět skrz ten mrak prachu známá budova, ikonická Woolworth Building. Jo? Jestli jste byli někdy v New Yorku. Tak, co vás asi zajímá, je ten typ, jak jo, té destrukce. Ty dvě věže byly sestaveny krásně. Byla to stavebnice, co architekt Yamasaki vymyslel, protože to byla nejvyšší budova. Ty dvě věže byly nejvyšší budovy v té době, v 60. letech, když se designovaly. A oni vlastně museli odolávat horizontálním silám větru vlastně cables, ty pruty, které je držely, šly 50, myslím, stop do hloubky. A větší problém byl, aby se vlastně nepřeklopili, jo. A co vlastně Yamasaki udělal, on společně s Leslie Robertson. Leslie Robertson byla statická jako construction a firma, která byla zodpovědná za tu statiku. Tak on říkal, dobrý, my musíme vzít ten les sloupů, který je v typickém mrakodrapu, a vlastně vytlačit ty sloupy z toho středu té budovy. Samozřejmě je tam jádro, které obejímá ty schodiště plus výtahové šachty, ale ze zbytku budovy musíme vytlačit do toho vnějšího pláště. Takže proto vlastně jste měli tyhle ty 14 na 14 palců, což je nějakých 35 cm na 35, a tyhle dutý sloupy, který byly konstruovaný jako stavebnice, vždycky byly tři a přesahovaly tři poschodí a stavěly se ale jakoby zigzakově, jo? Že nebyly vlastně vedle sebe takto a vždycky se posunuly, jo, o jedno pole nebo o jedno patro výš. A byly spojený girder plates, to jsou parapetní desky. A ke každému z těch sloupů, nebo tady vlastně vidíte to, ty spoje, tady a tady, byly těmi dvěmi šrouby, jak váš pan profesor říkal, ty M16, byly spojený ty příhradové nosníky, které držely košické plechy a na těch byl beton. Jo? To znamená ten pevný, ta pevná podlaha. A vlastně, co z našeho pohledu, protože my jsme později studovali taky, jak ty budovy spadly, tak co bylo hlavní příčinou toho pádu, bylo, nebo ten první v té sérii těch jakoby failures, jo, toho failure je, když porušení, jo, nebo ano, porušení, tak byly vlastně ty dva šrouby, které byly připojeny k tady tomu L bracket. A tím to začalo. Vlastně ono se to natáhlo, ty sloupy se vybočily, ale pak vlastně ty sloupy, tam došlo k shear, jo, ke střihu těch dvou šroubů. To znamená, že jedno podlaží spadlo na to další, sloupy už neměly tu podporu, kterou mají mít, jo, v tom K koeficientu, a navíc tam na ně byla ta váha všech těch pater nad tím a začal progresivní kolaps. Takže v tom prvním dnu poté tam bylo vidět opravdu asi tak na 5 metrů, ale a všude byla mlha. Tahle fotka je z roku 89,
červen 89, když jsem navštívil tu vyhlídku. A tady vám, proč vám to ukazuju, tady dole, to je globus, který byl vlastně centrem, epicentrem toho, té plazy, World Trade Center Plaza. A takže to je rok 89 a tady je rok 2001. Tady je ten globe. Jo, ty věže jsou zatím nahoře, drabily. Takže takhle to vypadalo. A když jsem měl v roce 2002 výstavu těch fotografií, tak tehdy přijel pan prezident Havel a pamatuju si, že se na to koukal a řekl jenom jedno. Jo, nic jiného nedokázal vyslovit než apokalypsa. A opravdu byla to apokalypsa. No a v této změti té oceli a sutě, tak byli hasiči, kteří hledali svoje bratry. 343 hasičů tam zahynulo ten den. A byly to vlastně ty nejlepší, ty first, jo, který vždycky šli do budovy jako první. Takže v těch dalších dnech tam začali jezdit hasiči z Long Islandu nebo z New Jersey. Jo, a ty už se špatně orientovali v těch budovách, protože na ně nebyli zvyklí, nikdy tam nebyli, nedělali žádný testy, jo, nebo jak manévry. A proto vlastně bylo zapotřebí potom i vytvořit pro ně nějaké nástroje, 3D nástroje, které jim pomáhaly se orientovat. A tady vidíte ještě zbytek té, to myslím, že je ta severní stěna, severní věž. Tohle je ulice West Street, zatím máte finanční centrum, World Financial Center, a tady vidíte vlastně, jak když se řítila severní budova, tak do jakých dílů se lámala. Hasiči se spouští do jedné z děr, které jsme tam našli. My jsme viděli, že když někdo přežije, tak nepřežije v těch patrech, protože z těch nějakých 4 metrů se stalo 12 cm. Tam neměli šanci nikdo. Jo. To byly vlastně takový pancakes. Ale v těch výtahových šachtách nebo schodištích, tak tam byla šance, že někdo přežil. Taky vlastně toho 11. září jeden můj kamarád Tierna Cassidy, byl to hasič do dneška, tak našel 13 lidí. 13 lidí zachránil. Vlastně byli to jeho kolegové, kteří byli v jednom ze schodišť. Myslím, že to byla ta severní věž. A tady bohužel jsme našli výtahovou šachtu a když se odřízlo ta střecha, tak tam bylo asi 12 lidí, ale všichni mrtví. Každou hodinu se zastavily všechny stroje a zapískala píšťalka, zastavily se všechny stroje a poslouchali jsme. Protože jsme doufali, nebo věřili jsme, že se budou lidi ozývat, budou volat o pomoc. A to bylo to nejhroznější, když v podstatě byl úplně klid, a žádný hlásek, žádný telefon nezvonil. A to bylo hodně deprimující. Tady ta fotka, tady je to, myslím, nalevo je možná čtvrtek, tři dny poté, nebo dva dny poté. A tady máte, myslím, 2 roky starou fotku té samé ulice. Jo, tady je vidět, že to jsou ty samé budovy. A tamhle už roste nahoře nová World Trade Center. One World Trade Center, jediná. Když samozřejmě ta budova padala, tak trosky padaly na všechny strany. V tomto případě se zasekly do 17. patra American Express Building, to je hned naproti. A na západ zasekly se tam nějaký sloupy a měl jsem za úkol se podívat, jak to tam vypadá, jestli se to uvolní, nebo jak to zajistit, zabezpečit. Naštěstí hasiči se tam dostali ještě den přede mnou, tak to aspoň lanama přivázali. Jo, ale to samozřejmě, asi víte, že lano neudrží a takovýhle velký sloup. Tak jsme potom hned tam přišli se svářečkama a přivařili jsme
ten sloup k té samotné konstrukci rámové toho, té budovy American Express Building. Ale takhle to vypadalo v kanceláři, tady vidíte vlastně je door handle, jo, klika. A takhle to vypadalo, když jsem otevřel ty dveře a v té kanceláři jednoho pána, který se jmenoval Lawrence Marsh. Jo, takže dočasný stabilizování. Takhle vypadal jeho stůl. Jo, jako kdyby odešel hodinu předtím. No a z jeho okna jsem viděl tu skázu pode mnou. Tam, co vidíte, ty mravence, tak to jsou záchranáři, nebo tím se říkalo bucket brigades. Lidi si podávali kýble a odnášeli suť rukama. A pod náma vlastně, jo, to, co vidíte, jsou rozpadlá budova té severní věže. Tohle to je Winter Garden, to je hned naproti, ta už je taky zrenovovaná. A tady je mezi, toto je prostor mezi šestkou a pětkou, jo. Ty jsou také vlastně, o těch povídáte, ne vašim studentům, jak o té destrukci. A na co se díváme, před náma tam vzadu je budova číslo 7. Sedmička, která spadla to odpoledne. To jsou trosky zase mezi budovou 5 a 6 z té severní věže. Tohle to je snímek asi zpátku. Jo, zpátku. A v ten pátek jsem šel do... Jo, tady, abyste si nemysleli, že to bylo všechno jenom jako smutný a jo, že i ve smutných situacích se člověk musí nějak odreagovat, takže když jsme dělali kontrolu, my jsme museli kontrolovat všechny okolní budovy, jestli jsou staticky nenarušený, a v lobby toho hotelu Millennium Hilton, tak jsme našli klavír, takže jsme si tam zašpásovali a aspoň trošku jsme se zapomněli na to, co se dělo pár metrů od nás. Ten pátek, tak jsem byl na schůzce v Command Post. Každý den se dělali dvakrát denně schůzky, kdy vlastně přišli záchranáři, hasiči, byli tam od úřadu starosty města New Yorku, Office of Emergency Management, a řešilo se, jak dál, který trosky nejdřív odstranit. Tehdy jsme samozřejmě si mysleli, že tam jsou ještě lidi přeživší, takže to byly záchranářské práce, nebyly to odstraňovací práce, to bylo až 14 dní později. Ale tehdy jsem zjistil, že je tam, že nejsou všichni na stejné straně, on the same page. A jo, byl tam zmatek, co je One Liberty Street, One Liberty Plaza, One Liberty Place. A tak mě napadlo, že budou potřebovat 3D model. Šel jsem zpátky do té American Express Building a udělal jsem dokumentaci z fotek a potom jsem sehnal sadu plánů. Oni mi je teda nechtěli vydat, protože to byly jediný plány, který měli, ale já jsem řekl, že udělám kopie. Vzal jsem je do kanceláře Turner Construction, to je jedna velká stavební firma, a udělal jsem asi 7 kopií pro ty různé agencies. A jednu jsem si nechal pro sebe a na základě těchto plánů jsem začal stavět o víkendu první 3D model, papírovej teda zatím. Bylo to velice nemotorný, ale byl to aspoň první nějaký náznak pochopení toho prostoru a pro ty záchranáře a hasiče, aby se uměli orientovat. A to, když jsem přivezl do toho command post, ten papírový model, tak šéf, který měl na starosti všechny ty práce, koordinace, Michael Burton, tak říkal, hele, to je zajímavý. A já jsem řekl, ale to není všechno, já chci udělat 3D model v počítači, který vlastně zaznamená všechny ty podzemní úrovně, tam bylo 6 pater podzemních, a zdokumentuje všechny sloupy, jestli jsou narušený nebo nenarušený, a jestli podlaží jsou zatíženy nějakou, jo, buď úplně porušený, nebo na nich sedí suť. Tak, aby jsme mohli líp plánovat a vědět, tak nejdřív musíme odstranit tento sloup nebo jo, tenhle příhradový vazník.
A on řekl, výborný, takže já ti dám k dispozici všechny fotografie, můžeš to prolízat, jo, dokumentovat. A jo, máš jako resources, kruce, abyste to mohli zrealizovat. Takže jsem dal dohromady tým takových nadšenců počítačových, který uměli pracovat v Maya. A vytvořili jsme první 3D modely, které vlastně byly ne 3D, oni byly 4D, protože jsme tam měli i čas. Jo, my jsme simulovali, když odebereme tento sloup, tak to se stane následně. A bylo to takový i názorný vzdělávací nástroj pro hasiče, který byli velice, jo, oni tam chtěli jít hned, najednou, teď, najít těch 343 svých bratrů. Ale to se muselo udělat postupně. To je vlastně v tom command post. A zároveň s tím počítačovým modelem, tak jsem si řekl, ať z toho mají i studenti něco, tak jsem se vrátil do svojí alma mater, Cooper Union, a oslovil jsem studenty a architekty, zda by nechtěli sestavit model toho podzemního, my jsme tomu říkali bathtub, vana, která vlastně obepínala ty základy těch dvou věží i těch dalších budov, trojky až šestky. A takže jsme vytvořili model, trvalo to asi měsíc, z plexiskla, byl velice detailní a dal se rozebírat. Byl vlastně ve čtyřech kusech a dali se vytvořit exploded views. Tady jenom screenshot toho, tehdy ještě velice crude, jo, ale postupně se to vylepšovalo, toho modelu. Tady je vidět ta severní věž a její severní stěna, která se opírala o budovu číslo 6. To byl Custom House. Tam docházelo průběžně k explozím, protože Custom House, to je něco, to je celnice, tak oni tam měli zabavený pistole a jo, munici, takže tam to bouchalo v prvních dnech neustále a bylo to hodně nebezpečný, zvláště pro ty hasiče, který tam dole jo, procházeli a hledali ty svoje mrtvý bratry. A tahle image je z... to je copyright Roberto Raban. A on měl vlastně půl roku po 11. září jsme začali studovat, jak ty budovy spadly. A to zadání bylo od majitele toho World Trade Center, Larry Silverstein. On si najal skupinu inženýrů, kteří měli mu připravit argumentaci proti pojišťovnám. Pojišťovny samozřejmě byly připraveny mu vyplatit peníze, protože to centrum bylo zničené a on měl povinnost podle smlouvy to centrum znovu vybudovat, jedna ku jedný. Jo, to byla taková trošku anomálie. A každý měsíc přicházel o 10 milionů dolarů, protože to byl nájem, co platil vlastně původnímu majiteli toho centra, což bylo Port Authority of New York and New Jersey, taková polostátní organizace dvou států, která spravuje přístavy a zároveň spravovala i to World Trade Center. Takže my jsme studovali, jak ty budovy spadly a museli jsme dokázat, že šlo o dvě události. Jelikož pojišťovny mu měli vyplatit 3,5 miliardy dolarů za jednu událost a oni říkali, to bylo prostě domluvený 19 saudských Arabů, kteří to plánovali a byla to jedna událost. Ale my jsme říkali, ne, jsou to dvě události, protože kdyby jedním se to nepodařilo dostat se do toho letadla a nevzlítlo by, nenaletělo by do věží, tak by vlastně jedna zůstala stát. Takže to byly dvě události. A na téhle fotce je zajímavý vidět, tady je nějaká paní, má červený vlasy, a v několika těch fotografiích, které jsme potom viděli na shromáždění, tak prostě ona tam stojí a mává. To je neskutečný, že tady vlastně vidíte, proletěl trup toho letadla. Tady první levý motor, tady druhý pravý motor. A ona tady stojí vlastně přímo v té impact zone a jo, na kraji té skázy a mává. A, jo.
samozřejmě nepřežila to. Jo? Nikdo z těch podlaží nepřežil. Tady byli první vlastně nejdřív rukou, pak jsme vytvářeli 3D modely, aby jsme chápali, co se stalo s každým z těch sloupů. Já myslím, že bylo 57 sloupů, ne? Na každé stěně. No a samozřejmě ta celá zkušenost k něčemu vedla. Měl jsem z toho deprese asi rok a potřeboval jsem se z toho dostat ven, tak jsem napsal knížku. Ta vyšla v roce 2011 a jmenuje se Věže, příběh 11. září. Takže když si budete chtít blížeji přečíst o tom, jak ty věže padaly, že to nebyl žádnej, jak tomu říkají, konspirační teorie, jo, žádný ninjové tam neodpávali nanobomby, nic takového. Takže o tom se můžeme teďka bavit v rámci Q&A. Jo, ale tímto završuji slide presentation a můžeme se bavit, pokud máte nějaké otázky.